Zdravím, já jsem dalšího videa, jsem tady společně s Magička. Čau. A právě natáčím denní vlog 2. A tady jede auto, takže musím dát bacha. Můžu to u vás tohle, to video vydat, jestli to bude ještě renderovat. Že to můžu vydat až právě plně, protože babička nemá, ona má tu drátku. Má drátový. Aha, no tak to musím teda vyrenderovat u mě. Nevadí. Zase do pozadí nám hudbu funky, protože ta hudba se mi prostě strašně líbí. Mně se líbí Pop Nightcore. Jo. A to já vůbec neznám, protože to jsou takový ty holčičí písničky, na to se já nedívám. To není holčičí. Anime? Anime, no a jak se stalo, co to je za song? Tak to je jeden z Nightcore, Megadia. Aha. Megadia Monster. Monster. Já to neznám. Nowhere, say that the nowhere. Já mám ráda ještě Blue. I'm blue, double die. Jo, to je dobrý. I blue, double die. Nebo ještě It's muffin time. Ale to není Nightcore, To neznám. to je asi Rufo, nebo co to je za píčoviny. Ty vole, nemluv v mojich videích prostě kurva do píči, vole. To nemůžu vydat, jsem mluvil prostě, vole. To je na píču! Do píču, kurva, vole, do píči, vole, kurva, vole, počtěbák píčová, vole. Ale však ten Peťan, ten dává prostě videa a nikdo mu to nepísne. No právě, ale prostě já takový děcko malý, vyvržený, nemůžu mluvit prostě, chápeš? Ty pičo, hej kamo, čum jak mám v té, vole, jak nemám oči úplně, ty vole. Ani ty nemáš oči. Hovno. No tak mám. Tak trochu. Jinak ten čátek jsem si pořídil v Berušce, Já mám ale také sweater, že můj je fialový-bílej. ale ještě šli jsme na web, že jo, Ani? No. Aby jsme to prostě mohli koupit, protože nikde jinde jsme to nenašli než na webu Beruška a taky jsme dělali unboxing, že jo? To jsme ale nenatočili. Au, do prdele. Co je, vole? Bolí mě ramena. Nemluv prostě, pičo. Sorry, že ti tak nedávám, ale jak to video prostě vtipný. Chápeš, ne? Chápeš? Ne. Mně spadl šátek, pičo. Počkej, já jsem Dayfake. Když čau lidi, já jsem Dayfake. Vítejte na plechu. To tady není copyright, já jsem si chtěl jenom udělat takovou srandu, takový vtipek. Pizda. Tohle ovšem neví ani můj Pikachu. Jo no. Ale tkvíc, že? Aha. Ale Peťa takovej Peťa. Já nevím. Ať to prostě, že to máme noc. A Takový Peťan, já nevím, může mě zle. Já fakt s ním jak Peťan, ale já nevím, může mě zle. ale taky vidíš někdy jako travný poberaj. Takže čau, já vás vítám. Takže to není otravný pomerač, to je retard, vole. Pičo, já jsem se odhalil. I believe double do. Ale víš, co je dobrý, že já přesto vidím. Jo, tak, ale vidíš žluto-bílou nikdy. Double do, no právě. Pičo, já se vůbec nevidím, jak vypadám jak piča? Ale jo. Ale jo. I blue double da. Pro video se musí udělat všechno. I blue double da. Protože tak tady do teďka pustím tam ten song. Double do. Chuligáni. Chuligáni hovacký. I blue double do. Double do. Nope. Ty vole, já fakt vypadám jak Ripple. Chceš? Hej more, to je rasismus.
tačky. Jo. Jdeme taktovku. Co? Ahoj, Dobrý den. jdeme taktovku, co si natáhneš? Jo. Máš čí? Mám. Máš, kdyby náhodou nebyl doma ještě, tak si můžeš odemčit, jo? Jo, jasné. Tak čau. Čau. Byl můj tačka. Zrovna jsem ho potkal, no. Já mohl zrovna ve videu potkat tačku, ty vole. Double D, double do, double D, double do. I blue, double D, double do. Když ty máš před obličejem, tak je mi I trošku blue, blbě. double D, double do. Ty jsi Takže já dám střih a až budeme u Haničky, tak se ozvu. Čus. OK, jsme tu zpátky. Už jsme v chodě a už jdeme do výtahu. Výtah je zrovna tady. Máme pěkný štěstí. A mě se chce chcát? Tak to máš prdel. Mě se chce chcát. Tak a jedem. Ale jak vidíte, fakt jsme ve výtahu, ale je štítá píča a Anička je tady mrtvá. I blue, double D, double. Teď se vidím. Já vypadám fakt jak retard. I blue, double D, double do. Píčko brop. Kdybych se chovala jako píče, tak já jsem... Kama se super lekl. Já jsem mafinek, já nemám hudle. Takže já, až budeme zase u Aničky v pokoju, tak se zase ozvu. Čus. Beru dom. OK, jsme tu a Anička jde hrát. Proč zase já? Tak děcka, tady máte předprodané místa. To oba dva byste měli dost. Kdo chce sluchat? Děkujeme. To se překlikala, to je pořád lepší. Hej, a to by bylo dobrý, ty bys něco hrála, já bych do toho mohl mluvit. Já totiž mám taky takový mikrofon, jako máš ty. Jenomže ona tu té trošku se soustředí jenom na ty, na sluchátka. To by si musel dát sluchátka a mikrofon dohromady. A tady nejsou ty dvě ty... Vítejte, nenávidím ten nápis. Ok. Tak samo jako když v Transformice to budeš... Tak samo jako když v Transformice prohraješ prostě a tam bude napsaný nezíská se síl. Takový divný smajlík. Takže jdeš pařit, vole, co? Co bys chtěl? Co chceš ty? Transformice a potom bombit, kurně. No cool, já už jsem chtěla říct, no kurňa. Ale jako můžeme zahrát transformaci, já to natočím. Tak jasně, no. Ale potom to bude muset jít na můj kanál, když to budu hrát já, ne? Ne, nebude muset, bude to na můj kanál. Ale musíš tam napsat, že já hraju, protože... Ne, to je... Protože oni by si mysleli, že jsi gay, protože já tam mám růžový oblačky. Ale máte každou půlku, a nemám víc. Ale ne, já to musím nazvat denní vlog, protože už mám denní vlog číslo 1. Takže musím na denní vlog číslo 2 a já se s vámi pro tuhle bombu loučím, takže čus.